Co je to za hru? To neznám. Je to trochu jako Monopoly, akorát to má blbý pravidla. Těžký? Ne, spíš je to hodně o štěstí a o náhodě. Jo, jako třeba? Ovšem hlavně ve hře rozhoduje předseda Antimonopolu. Koukni na kartičky. Spor před UOHS. Tvá firma napadla zmanipulovanou zakázku, kterou získal hlavní konkurent. O sporu rozhodne předseda Antimonopolu. Čirou náhodou je však majitel vítězné konkurenční firmy, bratr předsedy UOHSu. To je v pohodě, podal bych námitku pro podjatost a on by byl z rozhodování vyloučen. Takhle se to ale v Česku nehraje. Předsedu pro podjatost vyloučit nelze. Že je předchozí příklad absurdní? Je. Ale přesto to je pravda. V Česku rozhoduje ve druhém stupni jediný člověk. Předseda antimonopolního úřadu. A ten je nezastupitelný. Nelze ho vyloučit ani pro podjatost. I kdyby rozhodoval v případu o svém příbuzném. Prostě to nejde. Pravidla, podle kterých funguje český ÚOHS, to nedovolují. Monokratický systém, kdy o všem rozhoduje jediný člověk, máme v Evropské unii jako jediný. Podle takových pravidel hrát nechceme.